Že většinou během jamkovky já začnu patovat mnohem líp. A je to úplně prostě, člověk se dostane do takového zvláštního stavu psychického nebo mentálního, já to ani nemůžu popsat. Naplnila Amerika tvoje očekávání? Ty jo, tak asi ne tak úplně. Jo, tak samozřejmě nevstávám ve 4, jo. Kolikrát takhle, ale činou, když k tomu přijdu, tak mám takovou tu negativní mluvu, že jo? Hektar, to bylo tak, že skončila sezóna, hodil si hole v uvozovkách do kouta a pak si vytáhl v březnu, dubnu. Změnilo se to? Ne. Tak jo. Přetočíme to ten kolik. Ne, to je dobrý. Ne, to je dobrý. To budeme ti přát. Hodně štěstí. Budeme ti přát, ne, to je vlastně dobře. Budeme ti držet štěstí.